Po dvou světových válkách, které se odehrály během jednoho století, se lidé snažili nalézt způsob, jak zabránit dalším zničujícím konfliktům. Jednou z myšlenek, s níž přišel vysoký úředník francouzské vlády Jean Monnet a kterou přijal tehdejší francouzský minister zahraničí Robert Schuman, bylo sdružit průmyslová odvětví, která byla považována za hnací sílu vojenské mašinérie, tedy těžbu uhlí a ocelářství. L'Europe ne se fera pas d'un coup, ni dans une construction d'ensemble. Elle se fera par des réalisations concrètes, créant d'abord une solidarité de fait. V roce 1951 šest zemí, Francie, Německo, Belgie, Itálie, Lucembursko a Nizozemsko, podepsalo Pařížskou smlouvu a vytvořilo tak Evropské společenství uhlí a oceli, jehož řízení podléhalo nadnárodnímu orgánu Vysokému úřadu. Představitelé Evropy však chtěli dosáhnout více. Dne 25. března 1957 podepsali tzv. Římské smlouvy, na jejichž základě vzniklo EHS, Evropské hospodářské společenství, a Euratom, Evropské společenství pro atomovou energii. V roce 1968 přišel lucemburský ministerský předseda Pierre Werner s myšlenkou jednotné měny. Jeho zpráva, takzvaná Wernerova zpráva, zveřejněná v roce 1970, navrhovala, aby během 10 let postupně došlo k vytvoření měnové unie. O rok později však Spojené státy devalvovaly dolar. Pak následovala ropná krize a Wernerův plán byl odložen. Na místo měnové unie zavedly některé evropské země systém, který se nazýval měnový had a který určoval rozmezí, v němž se mohly pohybovat směnné kurzy mezi několika evropskými měnami i vůči americkému dolaru. Od svého vzniku v roce 1972 až do svého zániku o 7 let později prošel měnový had řadou úprav směnných kurzů. Řada zemí tento systém zaváděla, opouštěla a opět se k němu vracela. V roce 1979 došlo k oživení zájmu o zavedení hospodářské a měnové unie. Vznikl tak Evropský měnový systém a byla zavedena Evropská měnová jednotka neboli ECU, která však byla jen virtuální měnou, pouhou zúčtovací jednotkou. V rámci Evropského měnového systému se členské státy dohodly, že budou udržovat své měny ve fluktuačním pásmu 2,25% kolem centrální parity. Tento krok byl začátek mechanismu směnných kurzů. Vlády členských států však nebyly s tímto řešením vždy spokojeny. V letech 1979 až 1987 se uskutečnilo celkem 37 kurzových úprav. V roce 1986 podepsali členské státy jednotný evropský akt, který znamenal první výrazné změny Římské smlouvy. Cílem jednotného aktu bylo vytvořit do roku 1993 skutečný vnitřní trh s volným oběhem zboží, lidí, služeb a kapitálu bez jakýchkoliv necelních překážek. V roce 1988 byl tehdejší prezident Evropské komise Jacques Delors jmenován předsedou výboru, jehož zjištění se měla stát podkladem pro Maastrichtskou smlouvu. Delorsova zpráva předpokládala, že hospodářská a měnová unie bude vznikat ve 3 etapách. První etapa se zaměřovala na posílení spolupráce mezi centrálními bankami a byla zahájena 1. července 1990, kdy byl v rámci Evropského společenství zcela liberalizován pohyb kapitálu. Následně byla 7. února 1992 podepsána smlouva o Evropské unii. Smlouva stanovila podmínky a další kroky pro dosažení hospodářské a měnové unie a pro její fungování. Jako začátek 2. etapy stanovila smlouva rok 1994. Během této etapy mělo být dosaženo hospodářské konvergence a měly být vytvořeny instituce a stanoveny postupy nezbytné k zavedení jednotné měny. Smlouva stanovila kritéria konvergence, jež museli členské státy splnit v rámci přípravy na zavedení jednotné měny.
Ve druhé etapě vznikl Evropský měnový institut, který 1. ledna 1994 zahájil svou činnost ve Frankfurtu nad Mohanem. Prováděl veškeré přípravné práce nezbytné k tomu, aby Evropská centrální banka převzala svou odpovědnost za měnovou politiku. V květnu 1998 se představitelé EU a ministři financí sešli v Bruselu, aby rozhodli, které členské státy dosáhly dostatečné úrovně konvergence a mohou se tak účastnit měnové unie. Na zasedání byl také jmenován první prezident ECB Willem Duisenberg a ostatní členové první výkonné rady. ECB vznikla 1. června 1998 a nahradila tak Evropský měnový institut, jehož prostory ve Frankfurtu převzala. Spolu se všemi národními centrálními bankami členských států Evropské unie vytvořila ECB Evropský systém centrálních bank. V noci z 31. prosince 1998 na 1. ledna 1999 začalo platit euro a byly neodvolatelně stanoveny přepočítací koeficienty mezi eurem a měnami zúčastněných států. Třetí etapa začala 1. ledna 1999, kdy byla zavedena jednotná měna a odpovědnost za měnovou politiku přešla z národních centrálních bank na Radu guvernérů Evropské centrální banky. O 3 roky později, 1. ledna 2002, byly za velkých oslav uvedeny do oběhu nové eurobankovky a mince. Lidé netrpělivě čekali před bankomaty, aby byli mezi prvními, kteří nové peníze získají. Předchozí 3 roky bylo euro úřední měnou jen pro banky, podniky a finanční trhy. Nyní však patřilo všem.